Vítejte u mého dalšího dílu Let's Play. Právě jsem spal s padákem v Anglii 5. června 1944 a dávám se na svůj první misi. Musím se setkat s seržantem Hetem. Doufám, že budu co nejméněkrát umírat. To ani nemůže přiblížit. Sakra, co to mám za nastavení, nemůžu střílet. To je šok teda. Jak je to přiblížit? Když jsem to měl normálně, to s tím je zase. Arkám, to vím. Šivce. Mrtvý? Jo, zabil jsem prvního vojáka. Oslavujte mě, jsem masový vrah. Vlezl jsem někomu do bytu a šlohnu mu. Nešlohnu, už nemám plný život. Tak. Juhu. No, nechám si karabinu. Tak jsem to nec. Tu nikoho nevidím, takže jdu dál. To budou jatka, Už to vidím. Aha, takže tam musím jít tam pomaličku. Protože nemůžu přibližovat. Momentík, za chvilku jsem spát. Vyřešeno a jdeme dál. Nebo si jdeme plížit dál. Moc nevidím. Pouze vidím spadlý padák. Pozor, je tu spadlý padák. Co to tu má? Langbug. Bohužel mrtvý voják. Naštěstí nejsi z Československa. Patrně, aspoň doufám. Teda, kurde, to je štěstí. Já nikoho nevidím. Nevidím, protože tu mám blbě zastřen. Už vidím. Trefil jsem ho. Že běhej. Kurde, to se mi nelíbí. Kurde, střílí po mně, ale nevím odkud. Odtamať. Zabit. To jsem úplně killer. Aha, tu nikdo nebyl. Jo, počkat, tak já jsem zabil 2, to jsem ani nevěděl. Si tu hraju pičkvorky, co si myslí? Opravdu nechci. Dobrý, takže tu se snad dostanu ven. Nějak bezpečně. Přes to vládání. Vidím auto. To je vůbec není zastřeno a protože se mi tu vidí. To je problém, ne. Co jsem to udělal? Asi nevím, ale patrně, sama se mi uležela hra, takže to bude brutál, teďka budu patrně, se mi zdá se skakovat s padákem, krásný měsíc. Vidíte, to je takhle, a nyní to bude pravý masakr. Vidíte ty padáky, to je úplně brutalistika. Vidíte, já se střílet, jdeme do akce. 1, 2, 3. Střílejte, zabijte je všechny. Jestli zemřu, nedá. To je vzduchopalové. Ani střílet se nedá. Patrně jsem ho zabil. Ty vole, tak, radši se sklonil. Ale
bohužel už máme i pár zabitých vojáků. První ztráty naši. Jdeme dovnitř, jdeme vybrakovat dům. Bylo splněn, asi to opět budu saveovat. Jsem v nejčastějších intervalech teďka. Tak, co tady? Mohl bych si to... Nechci použít granáty. Co to saveuje? Bohužel byl zabít jeden z našich blízkých osobností. Jestli jsem ho zabil, patrně. A kurde, nezabil. Tak. Teď už je s námi mrtvý. Jsem tady killer. Tak. Ty vole. Wow, jsem se jako, že to je nějaká bohužel další oběť. Strašné, kolik lidí tady zemře během jednoho útoku a posledně se si dají nic. Sakra, slyším granát a nevím kde. Tak tady už spacifikovali. Jdeme dovnitř, musíme to pustit všem. Ano, pustil. Tak teď jsem utrpěl docela velkou ztrátu, jelikož tu byl granát. A to se ne... Radši si tu pozbírám životky. A MP40, tak to bude nářez teda. Tak, tady zvláštního. Podíváme se do vedlejšího pokoje. Z postelí. Taky nikdo. Takže tady je vzduch čistý, můžeme pokračovat. Na to, že to je 8 už roku, nebo jak dlouho stará hra, tak je fakt perfektní. To nikdo nepůjde, to mám nějakou idea, jo. F5. Aha, oni už tu jsou. Come on. Jumpy. Utíkej. Utíkáme v zákopech, je to neuvěřitelné a dostali jsme to do dalšího mise, takže uvidíme se u dalšího dílu, zatím zdar.